Слышишь? Марку, стримуешь? Нет, иба натачам видео. Ale mám zle kameru nastavenú, celkom není to úplne také tak krivo voláko. Počkej, měl jsem to dobře, sakra. Jo, se to uvidíme. Takže, 43 litrů, tohle necháváme. Okay. No, to jsou jedu to s fixem, ne s baselinem. To nie sú rovnaké? Ne, myslím si teda, že ne. Tak je to tam rozdělení do dvou kategorií, tak předpokládám, že by neměli být stejný. Aha, to si se nevšiml, já ani nevím, jaký mám, ty vole. Ty je za mnou je zas ten Jeffrey, jako včera. Ten je hodně dobře s tou Audinou. Jak se to Lambo riadne světí. Ale ironie, že tomu Lambu světí všetky světla, len ty reálne nie. Že by mu světí vláky vpredu, potom hmlouky, ale reálně ty světla mu nesvětí. Jaká prdě. Bože, iritujeme, že tu kameru nemám pekne nastavenú. Úplne sorry ľudia, že to takto Budete to musieť prežiť tentokrát, sorry. Toto je prvý test, totiž to triple screen, 40 minútový pretek. Ideme si natočiť videjko. Ja si kúpim po Vánocích tú kameru. Jo. Uvidíme, jestli budu kupovat nějaký to světlo a myslím, že možná bude stačit to ozáření z toho obrovského monitoru, co mám doma. Víš čo, ale to žiarenie se tam vždy mení a keď budeš mít nočný pretek, tak to je úplně jiné. Takže mať to světlo je dobrá věc. Jakože mě teda svieti dosť slabo, ale já mám z nějakého důvodu velmi silno zapnutou kameru a budem to muset nějak upravit. Tak good luck, kámo. I do. The track temp is 25. The air temp is 22 Celsius. P3. Tak co je? Jako budeš spát nebo co? Follow car number 01. Jsem zaspal na startu, víš, asi trošku. Jo. Ty vole, tak já začínám nakonec dobré. Já začínám za prvým, takže jsem napravo. Takže vlastně by třetí je dobré. Dokonce jsem podal lepší, jako by druhý. Ak to tam stihne píchnúť a odštartovať. Ty vole, typek za mnou má vypnuté svetla, to sa dá tu vypnúť svetla? Som to ani ešte neskúšal. No a také na tom, na automodelí. No, a ja. Ty jo, tady už sa zase válej v příkopu. To fakt. No jasne, to nepochopíš ako. Ale som si prehodil chatbox a kameru na druhú stranu, aby to, keď na videu zatočím doľava, aby som aj reálne zatočil doľava. Lebo musím mať na ľavej strane kameru, nie na pravej. A teda to vyzerá presne opačne na streame. Že zatočíš doprava a ideš doľava. Vieš, že vyzerá to divne. Bože, ty to musíš zrkadlovo otočiť, aby si hlavou nečumel von z obrazovky. Ochu, ja som tak nervózny a takový adrenalín ve mne koluje, tenhle ten závod. Jo. Že sa mi úplne klepnú moje kolena, ty vole. Videl si Bad Boys 2, musíš robiť húsa. Húsa. Ty vole, ale prvý je Audi a druhé je Lambo. Takže dve V10-ky v top 2. A potom je za Porsche a Lambo za mňa. Takže ďalšia V10-ka a plochý 6-valec. Jediná V12-ka atmosféra, tu som do prdela. Bráško, buď pni do mňa, je tu tak vedľa mňa, fajne. A počtartovalo Lambo lepšie, zareagovalo. Trošku širší boli všetci chlapci, ale dali sme to.
Ale to je... čekám tady crash. Jo. Akože to okay. Ja som mal šťastie, že ja som dal taký dobrý kvalifikačný čas, ako vravím, to je môj osobný rekord, takže ja nejako neočakávam, že ešte nejakých tých troch za mnou držím. No celkom dobre sme v závese, že sa ako skupinka oddelujeme. Si potom musím urobiť nejakú peknú fotku toho auta. A ono, by som mal na YouTube potom nejakú fotku, vieš, že čo pridám. Teda v prípade, že to nepokazím, takže sa budem hanbiť to zdieľať. Sraduje, pôjde to. Lebo to zvládnem, ako nič. Pátej. Ty vole, typci sa so mnou totálne vysekali. A prvý a druhý spolu fajtia, ja, takže mám takú šancu ich dobiehať. To čo? Ty vole, prvý zašiel do boxov. Typek, čo je prvý, išiel do boxov. Ale tu je pit... Slyšel. Tu je pit window, nie? Nemôžeš ísť hoci kedy. Mám srdce až v krku, ty jo. Ja tiež. Hlavne teraz, keď viem, že môžem byť druhý. Chceš druhej? Jo. Tak nie. A chcem si kúpiť ešte ďalšiu kameru, teda dve kamery konkrétne. A chcem mať pohľad vlastne na mňa, potom pohľad, takže vidno aj monitory, aj mňa, zozadu. Neříkaj mi, že chceš food fetish, tyjo. A ešte aj food fetish, som uver, chcem mať nožičky. A tá kamera, čo bude na nohách, bude automaticky zdieľaná na OnlyFans. No. Marku? Jo? Trošku méně informácií, ja sa potrebujem soustrediť. Jo, jo. Díky. A ja, lebo už dobieha tretí. No. Intimidate you.
fastest lap for Gomez, 123.82. Ne, já jsem trochu dlouhý. Já jsem to teďko málem otočil. Já už doběhl třetí a čtvrtý za ním kusok. Dobrý, tak čtvrtý jsem otočil. Ale jako vrej, to jsou ty, co mali kvalifikačné také časy, že já můžu mě snívat. Že to fakt prdou, že se mi podarilo zdat lepší. A o pretekové tempo mám tých 24.7, 24.9. Dobre zjezd. Normálně jazdí ministerstvo obrany. Už nás dobehol aj ten za tým, čo vlastně ho brání. Ty vole, nějaký pomalý týpek právě vyšel z boxu. Na Fordy GT, ty vole, what the fuck. Okay, Merrick, hold your nerve, just keep it
smooth, no mistakes. Jsem třetí. Já budem teda za chvilku, lebo tento, tí dvaja za mnou se prehodili. A tento je oveľa rychlejší jako ten. Mám pocit, jako keď jsem úplně už ztratil gumy. Ty vole, první se asi otočil. Ne, to nebyl první. Jaký byl marker? No nevím. Fajn typek sa ma pokusil predbehnúť a bol široký. Skončil v štrku. Takže zase Aldrinka za Já si myslím, že po boxoch tento typek bude predo mnou, lebo má fakt rýchlejšie kola. Ty vole, já jsem si nenastavil výmenu pneumatik, že ju nechcem. Já taky ne. Som sa to snažil odklikať v zákrutách a už ma obieha. Dobre, predbehol ma. Akože to celou by to tak či tak skôr či neskôr, neviem, to je jedno. Aspoň som si odklikol tie pneumatiky. Neviem, kedy je pod window otvorené, ešte mi nepovedal nič také. Boxy sú otevřený teď. To je kokot, ty vole. Čo sa stalo? Nakouřil mne.
Koska mu budem musieť teraz to vypípať vo videu. Teplopec. Už je 2 sekundy odo mňa. Už som ho riadne zdržoval. On sa tam proste musí spáť. Ale mne hovoril toľko kľúčivých informácií, že ja teraz si nepamätám, či mi medzi tým povedal, že či už je otvorené pit window. Ja som v štvrtej furt, jo, aha. A teraz mi to povedal. Že čo, ešte raz? Že som v štvrtej furt, ja myslím, že som horší ako. Po tý nahode. Mŕtve gumy a normálne zatáčam už také uhly. Ale idem konzistentne do pol sekundy všetky časy. Nezabudne si tie gumy vypnúť. Ja už to mám. Jo. 23 3 dáva teraz týpek, čo som ho držal za sebou celý čas. A ja si dávam rovných 25. Ještě nějaký damage, protože já vůbec nemůžu vůbec stát kont. A dohání mě na rovince. Může být, no, že máš poškodené krídlo. Palivo na 5 minut, OK. Já musím litrou ještě. Mám ti ještě nějak. Som veľmi ľahký, som nezvyknutý, že som taký ľahký. Ale nechcem ísť do boxov, lebo sa zaradím tak, že budem mať pred sebou pomalších. Chcem ich fakt, že na doraz úplne. Aby som vedel, že všetci boli v boxoch, vieš, že sa zaradím pekne do čistého vzduchu. Celé tretie miesto, to chcem dať. No a mne by sa to štvrtý taky líbilo. Ty vole, typek za mnou je už 6 sekúnd, že sa riadne približuje. Bohvieč po boxoch. 5 litrov, dobre, skočí teraz do boxu. Mám 11. off-track, tyjo.
Ja mám nulu. A mal som jeden car contact, ale iba taký ťukanie, čo nula. Bože, mohol by som už dostať poriadne rating, keďže to som stratil, čo ma vybúral minulý pretek. Takže mám 2,42 na kolo. A mám 4,5 na držení, ešte jedno kolo dám. Ne, to úplně kazím už. Ale jsem třetí, no. Ty vole, jedno sucho v ústach, sorry ľudia, že kašlem. Nej, sorry Tomáš, že kašlem, ak tě to vyrušuje. Dobrý. Jedu do boxu. Páne, 14,6 sekundy pit stop. Ako to, že niektorí nešli do boxov ešte, že som 6. Či oni si natankovali viacej, že ako 43 litrov vlastne. Česne tak. No som 6, vieš, mi to nejako nevychádza. Jsem pátej. Sakra. Potřebuji ještě jeden flíček, abych měl 2K. Ale to jakože jsi kvůli tomu, že jsi skonil, či kvůli pit? Já nevím. Něco tam bylo, no. Ne, to jako... To mě to jako, že jsem jenom špatně dobrzdil, to jako ne, že bych něco udělal, tak jako, že by mě to zbrzdilo. Je tak. Je, že jsi se roztočil, ale co? Ne. To naštěstí ne. Gomez is pitting.
horšie časy som začal dávať. Ale akože cítim ľudí už fajn. Musím sa do toho dostať zase. Just done it, 125, 133. Je dohání to Ferrari za mnou. Jako taky no, cítit. Už to není ono. Já úplně nemám force feedback, jako keby z toho, jako jsou zničená. Ale v pomalých zakrutách mám problém. V rychlých to je celkom ještě pohoda. Ale v těch pomalých ztrácám. Prvý off track. Jsem čtvrtý. Nevím, jak je to možný. Však ještě pojde někdo do pitu. U mě šel teda týpek predo mnou do pitu. Ale zase za mnou nějaká Audi. Ty vole. Týpek se roztočil v prvé zákrutě, skoro jsem ho zruamoval. LTT som to vytočil, ale stratil som sakra, takže ten za mnou už ma dobieha. 70, kdybych to takhle dojel, tak mám 73, takže jsem nad 2K. Já si predbehne ten za mnou. A nebudem na podiu. Ja ma zdržal ten týpek, čo havaroval predo mňa. Ale je to sú zase veci, čo sa stávajú. Slow in, fast out. Keep the inside line covered. A druhý off track. OK, Marek, just cut the track. Cítim sa ako vrcholový športovec, konkrétne hokejista. Sa tak šmíkam po tej trati, ty vole. Ty pogo. Ty vole, už to nedrží ty gumy. No vůbec, ty vole, ne, úplně. Teď jsem vyjel úplně totálně, ale... To úplne vidím, že je ten typek za mnou sa trápi. Takže tie gumy už nemôžu nikomu tršať prence, čiže najväčší šrúd pneumatik. A 40 minút to kružiť bez výmeny, to je masaker. 10 minút dokonca. Jo. Aj mne to práve pohodol. Přede mnou sú 3 pomalí jezdci. Nebo ako pomalí okolo. Jo. Čo? Týpek za mnou zmizol. Nepozeral som sa ani do zrkadiel. Neviem, či išiel do boxov, alebo či havaroval. Ale to vyzeralo, že to bol ten prvý, či išiel do boxov potom.
is catching the gaps now. 7.1 seconds. Typuješ za mnou, že má doháň 7,1 sekundy je za mnou. Tak to už asi nedobre. Ježišmarja, jak já tady ztrácím. Máš před sebou vláček pomalý jezdce, to je nahoru. Ne, to ne, ale prostě mi to nejde nějak. Platně do vrždu. Jakože já už dávám časy 25.8, kámo. Ty gumy jsou úplně mrtvé. A vidím, že si budem muset prenastavit nastavení a natáčení, alebo mi to sem tam trošku seká, alebo teda vidím dropy FPS, že to už nejde tak 120. Asi mám klid, kámo, týpek vyjel, mimo tráť. To už by sem asi mohl udržet. Tyve, on mě blokuje, kámo. Normálně mě blokuje. Tak na něho zablikaj. Vidíte, na něj blikám furt. A to je okolo, hej? No jasně. V jakom, že to si i ratingu? 1.8. Počkej. To jako vážně, jo. Že mě začne předjíždět, ty vole. Ježiš, to je píčus. Ne, na Davida, no. Budu muset to pípípávat. Ahoj, prdni se na to. Ne, lebo potom dostaneš žlutou kartu, takzvanou, a nebude to YouTube ukazovat lidem. A no, tak dobrý. Tak jsme se právě vysekali. A už jsem to nevydržel, kámo. Já jsem ho kouřil. Neudržel jsem se. Sráč zasranej. Pardon. Takže nebudeš na 2000? Trapa, jasně, že nebudu mít. Trapák jeden pitome. To se potom pozorím na tvůj stream za záznamu. Já jsem to nevydržel, já jsem ho prostě nakouřil, jenže nečekal jsem, že mi to otočí. Já jsem myslel, že ho otočím a jdu dál. A už to nevydržel. Ten kámo jezdil, ten mě normálně blokoval zprava doleva, furt. No však pojďme se na to pozrieť, co záznam. To nejradši nahlásil. Já nevím, jak se to dělá. To je prostě zakomplexovaný, nebudu nadávat. Zakomplexovaný prcek, který prostě jede na 20. místě, rozumíš? Jsem devátej. Tak ale vieš, ešte tri večer, možno ho pustili ale z ústavu k počítaču dneska, aby mohol si zjezdiť. Vypadá to tak. A ja som proste neudržal nervy na úzde, no. A koľký si? Devátej. Takže 2000 nebude. Nebude, samozřejmě, že nebude. Tak je to plus 37, no, potřebuji 72. Nevadí, lepší jako nič. Bože, jak já tyhle lidi nenávidím, tyjo. Zakomplexovaný střeva. Jdou jezdit Forzu, tyjo. Gran Turismo. No, nejlépe. Tak.
Ale za 17 je diskvalifikace, nebo stopengou? Diskvalifikace, proč jo? No a mám 16. Jo, tak to buď hodně opatrný. Viděl jsi, ale já jsem se 16 minut jezdil polku. A ne, 20 minut na spav s GTčkou. Pomedzi LMP jednotky a LMP dvojky, takže... Takže já nemůžu mít ani off-track vlastně. Ne, nič. Hlavně, když ho dáš, tak nenadávaj. Lebo už teda jsem na sere, že to bude muset dohládat, kde si to povedal. To mi zabere hodně. Prosím tě, to nikdo řešit nebude. Kámo, čudoval by si se, jako se to řeší. Jsou Vánoce, oni to přehlídnou. To robí automatika, robot. I robot to přehlídne, jsou Vánoce. Robot taky potřebuje promazat. No jasně. Hale, hale, hale. Že by tady na mě čekal s Favkem. S čím? Normálně na mě čeká, kámo. Teď s tím Fáčkem. Normálně na mě čekal v cíli, jel pomalu a jakmile jsem okolo něj projížděl, mi to tam strhnul. A já jsem se mu vyhnul tak. Ty. Simon Chechire se jmenuje, nebo Chesir. Středné odborné učiliště pro mentálně postihnuté, středné nad Bodrogou, ne? Něco takového to bylo. Každopádně ten... Pozor, jsem osmaj. A, já jsem třetí a ty za mnou krásně doběhají. Ale že brutálně doběhají. Já nechápem, či robím zlé, alebo teda... What's a go, ale ty typci jsou dva já. Fajtě mezi sebou a doběhají. A vyzerá to, že se právě vysíkal za mnou. Týpek predo mnou dává 23.1 časy. Mm-hmm. Já dávám 26 teraz. Ty vole, toto by mohlo byť posledné kolo, ale asi nie. Ešte je. To úplně vidím na té rovinke cílové, jako mi padají frame dropy. Doufám, že to video bude vyzerat normálně. Můj děl, mojich krásných 120 fps. To asi 24 hodin Daytonu streamovat veru nebude. Proto len moje grafická karta není úplně nejdokonalejší. A tri monitory utiahnuť, plus stream je celkom masaker. Ja som dostal černou lajku, kámo. Ale mám drive-thru. To jsem snad ještě nikdy neměl. Co to je drive-thru, ty vole? Že musíš přejít z boxy. Výborný. To mám takovou radost tohohle závodu. Za všechno může to fáčko, ale... Čo je fá? Rozumím. No fáčko... Nevím, co to je fáčko. Ferrari. A. Poslední kolo, jako jo. Chápeš to? Poslední kolo jedu. A jo. Musím projíždět boxem, tyjo. Ach jo. Za mnou byl typek a zrazu už není, se tam někdo musel fajně vysekat. Tak tenhle závod se teda nevyved. Aspoň bude zaujímavý stream, som zvedavý. Si to potom pozriem. Looks like P2's gone off in at a hill. Just 2 minutes left, 2 minutes to go.
right. Incident in Druids. Looks like it's Gomez. Ty vole, mám presun benzín, takže vlastne už ani do boxu by som nedošiel. There's an incident in Marek Hill. We think it might be Reynolds. Well done, Marek. Great drive. That's a podium. Jo, tak som tretí oficiálne. Fúh. 37 sekúnd za prvým. Nice. No nič, no. Každopádne. Toto bol prvý pretek s triple screenom. Oficiálne iRacing odo mňa, tak verím, že sa vám to páčilo, že ste si to užili. Nebolo to nejaké super živé, ale bolo to trochu aspoň dačo, hej, že dá sa. Čoskoro sa stiahujem, bude toho viacej, ale teda musím to ešte celé vychytať, aby aj to stíhalo dobre, aby sa aj mne dobre hralo a neprehrievalo sa to a podobne. A tiež ja sa prehrievam. Takže tak, no, to bude asi všetko. Tak, dajte like, komentujte, čo sa vám páčilo, čo nepáčilo, napíšte mi, aké časy dávate vy. A tak, pekný večer vám prajem a šťastné a veselé. No. Čekať.